No? Ale ja nemůžu něco takového. Já nemůžu. Jsi kremický. Já nemůžu mluvit. Proč? Já jsem Iraky taková, že nemůžu. No pozdrav lidi. Ahoj. Ahojte. To ty jsi, jak se máj. Jak se máte? Jaký byly Vánoce, Silvestr? No řekni, jaký jsi měl Vánoce, Silvestr. My jsme dobrý Vánoce. No. Taky Silvestr, Vánoce. A... Mluv na hlas, a tě slyšel. Já jsem byla tady lajky. Lajky chceš? Odběr. Tak. Odběr. YouTube kanále. No. A pojď blíž. Ale... No, nevíte, pyžámku už, jo? Já pyžámku. No. A co chvíli? A co jsi dneska papala? Nevím. Nevíš? Nevím. Ty máš asi trošku rýmu, viď? Jo. Budeš asi nemocná, no. A protože já nemůžu ani nemluvit. Aha. No, tam vidíte stromeček, to je ještě pro Nelinku, že jo, tak je maličké, jen a jen tak, na parádu, že jo. A že já jsem tady, že jsem na postel. No, tady má postel, u televize. A protože já můžu tady, a já musím tě, musím vám. No pojď sem, pojď ukázat nechty, ne? A jo, já mám nechty, tak vidíte? Mám takový nechty. Pojď blíž, na kameru. Mám to, nechty. Hezký, krásný, no. Máš ráda nechty, viď? Jo, mám, ale já nemůžu, tak jak se byla, ale já nechám tohle. Můžeš si ji dát na hlavičku, jak to vypadá? Jo, já nemůžu. To je čelenka, ne? Taková. Já takhle vypadám. To je krása. Vem si tady, když tak tu kabelku ukáž taky. Jo. Dětem. Já ale vím, kde jsou. Tady takový vypadá. Mickey Mouse ruba. Tak si dáte. Nelinka má ráda růžovou barvu, viď? Jo, i fialovou. Jo, fialovou, no. Ukaž třeba Natálku, tady. Tady je Natálka. Natálka, no. A kolik je Natálce? Dva. Kolik? Dva. Dva, jo. Ty jo, tak to je hezký. No a tebe bude šest, vy ty už půjdeš do školy. Jo. No, teďka půjde do školky, protože měla odklad. Já, a teď půjdeme do školky, víš? Já se těším. No, tam byli kamarádi. Já se těším. A co se dělá ve školce? Ptá se. Hraje se tam, víš? Spinka, papa. Papa se tam objedá, jdete domů, pak jdete do školy. A vy si dáte přestávku. Tak, a proč máš přestávku? Protože aby se papala. Tak, správně. Nelo, no a když půjdeš do té školy, proč se musíš učit, aby si šla potom kam? Do práce. Do práce. Vydělávat korunky, víš? Jo. A co chceš dělat, až budeš veliká? Dělat prodavačku nebo kadešnici. Takže ona se ráda upravuje, Nelinka, no. A ona má malovátka. A mám brýle takový. Jo, brýličky, no ukaž je, dej si na sebe. To máme na léto, viď? Je, no tak ty jsou krásný, je. Já potřebuji, aby se měly nějaký takový se těmi se ženy. A to jsou Mickey Mouseový, ne? Nebo? Ne, to nejsou Mickey Mouseový, jo, aha. To jsou srdíčkový. Jo, no, nevím, kamaráda, srdíčka, viď? Jo. No. A mám taky ráda puntíkovaný věci. Jo, puntíkovaný, jo, to vidím, no, na ty kabelce. No, a já nevím. A já vypadám. Tak, hezky. A já to si... Já
a píši se jmenuji Nevenka, jasný, hezký. A myslím, že bylo něco takového, že se bylo, ne, a jo. A co máš ráda za pohádky, Nelly? Na co koukáš třeba? Simpsonovi, no a co ještě? Ještě mám ráda Garfyho. Garfyho. Jo, to je ta kočička, viď? A pak kocourek? Kocourek? Fiš. Fišku. Tak, nevím, jestli znáte taky Fišku se pohádku? Asi znaj. No. Windows, viď? Fišku. Windows. A tam vidím, že máš taky nějakou kabelku ještě, viď? Jako princezna. Ta růžová. Jako princezna, no. Srdíčkem. No, Nelly má ráda srdíčka, no. No, hezký. No, maminko. Maminko, hezký. Maminko, ano. A to jsou křídla. No, křídla, no. A to jsou motýlky. A to jsem spadla. Ale já jsem byla, že tyhle motýlky jsou dobrý. A nejsou, mají i špitivní, takové. Ano. A tady ještě mám tohle a to spadla. Jo, tam jsou lentilky, viď? A tam máš i tohle ty lentilky, co děláš takové, že si hraješ. To vypadá zajímavě. A tady je velký bonbon. Uka. Mentos. Ne mentos, to říkám špatně, ty ne. Lentilky, jakoby. Lentilky, co jsou tam ty ožišky. Jo, už vím, jo. No nebo, co ještě ukážem lidem? Jo, hele, co tady máš? Ukáž. Ale to je rozbitý. Jo, ono se trošku dostává, ono se to dá. A kam se to dává? Se dává tohle. No, někdy nevím, kára je challenge, viď? Jo, challenge. No. A takhle si to uděláte. Někdy vám to nahrajeme, až bude čas, tak mi to ukážeme, viď, jak to hrajeme. Jo, ale my se vy a vy... Ale já zase nemůžu čet si, já ne, ale já bych... Nelinko, mi to ještě ukážu, dám kasičku. No, co v tom máš? A přijď sem, jo? A ukáž, co tam máš, ty kašice. Kasi. Kasičce. No, má tam co? Peníze. Peníze, no, ona si šetří, protože v letě pojedeme na dovolenou, tak si šetří korunky, no. Protože já to musím otevřít to. Nelinko, a s kým pojedeš na dovolenou? Se mnou a? Mariánem. Tak, a Mariánek kdo? Tvůj. Strejda. Strejda, no. No, ukáž ty penízky. A já nemůžu to otevřít, já mám velký nechci. To mám. Tak. No a tam má drobný. No a tam si šetří, no. Tam má skoro už nějak 300. Tam si šetří, hezký drobný, viď? Už tady máme peníze, tak si můžeme jít na dovolenou. Tak, do léta budeš mít vyděláno. No. Když pojedeme na dovolenou. Tak to natočíme. Jo. A ukážeme to lidem. Jo. No. A taky tady mám mikrofon. Jo, někdy si jdem na prodavačku, viď? No Nelo, a co máš ještě za zvířátka doma? Řekni lidem. No, tady máš si ho, to je pejsek. Pejsek, no ten tady zrovna pod náma leží, že jo? A máme ještě fiškuse a to je kočka. A jaká je barva kočka? Fiškus. Černá. A druhá? A pak máme druhou a ta je starší, viď? Jo, ta je stará. A no. Ten se jmenuje Mourek. Mourek. Starý. No, ale Fiškus se víc mazí než Mourek, viď? Jo. Mourek vždycky nám utíká. Jo? No. Ale my se nemáme. A ještě si někoho zapomněla, koho ještě máš?
ještě mám křečka. Klaci. No, a jak se jmenuje ten křeček? Se jmenuje Šmoula. Šmoula a jedna je holčička, viď? Šmoulinka. Šmoulinka. No, to jsme zapomněli. Ano. No. Maha, no. Babička zapomněla, že máme doma křečka. No, oni se staráme s Marianem, víš? Jo, ale já se taky starám. Ale vy se taky máte starat o žížlátka. A řekni, zeptej se lidek, co mají doma třeba za zvířátka a mu ti to napíšou pod komentáře. Zeptej se, no. Co máte za zvířátka? Řekni, že máš hrozně ráda zvířátka, viď? Já mám taky ráda zvířátka. No, tak ona si vás Nelinka ptá, co máte doma za zvířátka. Co, Nelinko? Sovu. Sovu? Tam. Jo, ty máš sovu, jo. A to já jí mám ukážu. Ne. A takový vypadá. Jo, sova, sovička. Takový vypadá. Já vždycky pečím, když to udělám. Je, ta sovička, ta je krásná. Tady máme Simpsonovi. A já mám ještě Abu. Je. No, Nelo. Já to nevadí. Mami. Ty jsi zbouchla, Nelinko. Jo, celou dobu nám to tady hraje, no. Uka, no pojď. Takhle vypadá, to zapnu. Mě to zapnu, že to můžu otevřít. A pojď. Jde to, Nelo? Já to tohle. A mám nechci, tak to nejde. Uka. Uka, že to udělám. Jo, takhle to dělá. Takhle to svítí. Tak to je hezký. Ještě vám něco ukážu. Jo, ukáž. To je? Nosorože. Jo, tak to je nosorožce, to má skoro každá holčička, no. A ty jsi mi spinkáš, viď? A ukaž třeba to srdíčko. Jo, tady máš druhýho, no, to je jeho maminka. No, tady to je jakoby jeho. To je maličké. No. Jo, to je roztomilá. Takhle vypadá. To je roztomilá, Nelinko. No. Ještě mám make-up. Tato je ten make-up, jak si maluju obličej, takový make-up. Hezký. A my se takhle nemůžu, ale nemůžu to zapnout. Ale to nevadí, že to... Jo, ty máš i takový zrcátko jako princezna, viď? Tam to píše jako i princez. A tam se vždycky maluješ, viď? Jo. Nelinka se ráda maluje, no. Ona má hodně malovátek. Má řasenku, ale to moc nepožívá. Spíš má make-upy, rtěnky, pudr, viď? Jo, pudr, ale už nemám pudr. Máš ještě ne? Nemám. Jo, aha. Jsem si ho vydělala. Tak koupíme nové zítra. A protože já takhle mám tu půjčenku, ale já nemám tu půjčenku, protože já už mě vydělala. Víte? Ale já potřebuji něco. Ano. Abyste dělali... Tady spínka Marsy? No. Jestli jde vidět. Ale my máme i. Tak jo, Nelly, tak budeme končit, tak se s těma rozluč.
A řekni a vzkaž jim, ať mají hezký večer a popřejím co? Dobrou noc. Dobrou noc. Ať tě co? Sledujou. Ať mě sledujete. Nelinka bude mít radost. Jo. Tak jo, ještě jednou zabávej, ne? Ahoj.